Na začátku byla jen krádež. Kolik to dělalo? 2,5 milionu. Museli vědět, kudy vůz pojede. Výslech podezřelých. Není to zvláštní náhoda, pane Řivnáče, že 3 měsíce téměř denně navštěvujete poštu a jak do něj koupíte, už se tam neobjevíte. Odhalí další podvody. Chlubil se, co má peněz, že vyhrál první cenu ve Sportce. A připojí se i vražda. Sázka na 13. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.